Ahoj lidi, tak jsem po operaci. Všichni jste mi strašně psali, když už jsem byla po operaci a to. Ale já se omlouvám, ale já jsem nebyla schopna prostě odepisovat a dávat tam nějaké fotky nebo videa, protože to bylo docela náročné. Dneska jsem teda 4. den po operaci, už je to teda lepší a žádný komplikace jsem neměla. Jako rozhodně po té operaci to není žádný čajček. Jo, je vám zlé, nemůžete se hejbat. Ani mě jako třeba nebolely tak ty vpichy, jako prostě ten žaludek. Jo. Protože to bylo docela takový nepříjemný. Každopádně už se dávám tak nějak dohromady a uvidíme jako co a jak. Jsem na to sama zvědavá. Jinak první den po operaci jsem neměla nic. Druhý den po operaci jsem vlastně dostala až k obědu jsem dostala vývar, k večeři jsem měla vývar a třetí den jsem dostala ráno Nutridrink, jablečnej a ještě k obědu jsem měla vývar. Jako musím říct, že ten vývar byl úplně luxusní, byla jsem strašně překvapená, že v nemocnici mají takhle dobrý vývar. Fakt jako pecka. Jinak tam fakt byli všichni strašně hodní, i sestřičky, všichni prostě vstřícní, fakt se o vás starali a bylo to tam fajn, jako jo. To jako neříkám nic. Když mě vlastně propouštěli, tak jsem ještě dostala injekce na ředění krve. Takže si ještě 7 dní budu muset píchat injekce. A jinak jako prostě dodržovat standardně ten režim, no. Jako tak jsem si myslela, že třeba budu něco natáčet, ale fakt se omlouvám, ale neměla jsem na to. Ještě vlastně včera jsem přijela domů, večer jsem dostala zimnici, měla jsem zvýšenou teplotu, tak mi bylo docela blbě. No, ale tak se to bude dobrý. Tak uvidíme. Já jak se nějak prostě rozhejbu a dám se víc dohromady, tak jako určitě sami budu něco flákat, s tím počítejte, budu pokračovat dál. Každopádně tady je to takový první po video. Jinak kdyby vás fakt něco zajímalo, napište do komentářů, ráda odpovím. Teď už jsem na tom jakoby fyzicky líp, takže už se budu snažit prostě průběžně všem odpovídat. A hodím vám sem i nějaký fotky, abyste měli jako nějaký trošku přehled. Párkrát jsem si vyfotila to břicho, jak to vypadalo, tak abyste věděli. Tak jo, tak se zatím mějte krásně a já se určitě brzo ozvu. A ještě vám chci fakt moc poděkovat za ty blahopřání, co jste mi psali. Fakt mě to strašně potěšilo a bylo to milý. Tak jo, tak díky a mějte se hezky. Ahoj. Tak tady máte teda aspoň pár fotek. Pak ještě vymyslíme určitě něco jiného. Tak díky moc, mějte se lidi.